Za prvé Dominik je speciální hráč. Dominik potřebuje cítit absolutní důvěru, myslím si, obou stranou. Jednak jak k němu, on ke mně. Myslím si, že jsme si našli jakoby parádní cestu k sobě. Když to řeknu normálně, tak jak to cítím, prostě Dominik má spoustu věcí v genech v sobě, ale je to hráč, já strašně rád trénuju tady ty hráče, takové ty specifické, zvláštní, protože mě hrozně obohacují. Ne, tak trash talk je základ. To jako, já si pamatuju, když jsem hrával já, tak mě zrovna Petr Bříza mě jako přímo nesnášel, že jsem lezl do brankoviště a dřív my jsme do těch golmanů mohli různě jako do hokejky jsme jim bouchali, dřív to fakt bylo jiný. A vím, že Břízka vždycky na mě řval něco z tý, přes tu masku a já ještě jsem se vždycky o to, že říkám, ty co toho mumláš, já ti vůbec nerozumím. A byl vždycky jako vytočený úplně do běla, no, ale tak jo, musíš na někoho funguje, na někoho to funguje, na někoho ne, no. Vítejte v Zimáklandu, zemi, kde sluníčko nikde nesvítí, kde voní slivovice, cmundy a spocené helmy, kde silní muži, chrabří muži bojují o puky u mantinelů. A kde už to bude teď všechno dobré, protože konečně po těch 52 kolech a lopocení půlročním se začne něco dít. Je tady playoff a my si dnes vytyčíme, co všechno je k tomu úspěchu v playoff potřeba, jaké typy hráčů, jací borci to jsou schopní opanovat. No a to společně s Michalem Mikeskou. Čau. Ahoj. A s Pavlem Ryšavým. Čau. Já smekám teda za to intro. To bylo neskutečné. Skvělý, skvělý. Wow. Jak dlouho jsi to učil? Nevím. Improvizace. Já jsem to tam nějak jako poslal. Dneska mám takový mizerný den, tak jsem si říkal, že se s příjemným nějakým pěkným monologem. Od toho jsou taky ty podcasty, víš? Krásně. Mně se líbila ta změna jako barvy hlasu. Jo. Jo, jako takový ten medový. Do medova, přesně. Jo, jo. Pohádkový. Normálně jsem si myslel, že začíná večerníček. Ne, ale to ten Zuna, víš, jakože Zuna tím klíčovým momentem. Já jsem si pro vás mimochodem připravil dneska takové intro. Počkej, to znám. Tu. A to pak už to jede jako, je to blbý, ale tohle to určitě znáš, že ty. Krásný trencík. Já nevím, jestli ty jsi tam někdy probojoval do tady této rubriky. Ty jsi nikdy neměl moment, velký slavný moment playoff? Já nevím, já už si nic nepamatuju. Dobrý, ale tak jako co bys tam poslal za sebe, jako kdybys musel? Moment playoff? Tvůj nějaký. Ježíš, to nevím. Netuším. Fakt ne? Ne, jako teď takhle z vole si nespomenu, no. Tak zkus přemýšlet dál. My jsme s Pardubicema často vypadávali v prvním kole, takže to byly spíš ty blbý momenty. Ale nějakýho Richarda Krále jsem tam přece jenom našel, pak nějaký finále se Sláví, ale to byl tam spíš Roman Málek, to je ale pravda. On tam i tituleček je. Jo, je tam, v té slavné sezóně. To je pravda. Dneska si probereme právě v Zimáku, co všechno je potřeba k tomu, abyste uspěli v playoff, jaké typy hráčů, dokonce si dáme i playoff bingo, to jsem fakt zvědavý, jak to sestavíte. Ale začneme od jedné osobnosti playoff toho loňského, která je teď poněkud v nemilosti, Dominik Lakatoš, který teď zůstal mimo nominaci ve Vítkovicích a mě by z tvého pohledu, Pavle, zajímalo, proč? Asi se chtěl doma koukat na nějaký seriál pěkný. Tak mu dali trenéři volno. Nebo na Kings. Nebo na Kings, což mimochodem tohle je nejoblíbenější klub Dominika Lakatoše, Los Angeles Kings. To je hezký, poctil ho. Bohužel měl smůlu, že ho draftovali New York Rangers. Ale to taky z toho byl nadšený, taky za to byl rád, když mu bylo 20. Je to zvláštní každopádně. Tam důvod je, Květo Šimek, kolega, kolem toho čmuchal a pátral a tam oficiálně to fakt zní, takže málo pracoval, že to bylo zdvižený prstíček a ty přidej, ale jako je to hodně silný ty, když necháš kapitána doma a řekneš mu dnes ne. Dnes bez tebe, jo? To se úplně často nestává tohle. Navíc je to nejproduktivnější hráč. Když končil Peter Müller, tak jsem měl právě pocit, že Lakatoš to fakt hodně bere na sebe, že právě říká, jako, kdo tady nechce bejt, kdo tady s náma, tak ať tady prostě není. Že jo? Jako, kdo chce bojovat za Vítkovice, tak ten tady zůstává. Najednou slyší, že on bojuje málo. Přišlo ti v této sezóně, že bojuje málo?
suverénně nejproduktivnější, nejlepší nahrávač, druhý nejlepší střelec o gol za Bukarcem. Nicméně, co tam vidím já, tak je suverénně poslední v celých Vítkovicích v kategorii plus minus. Hmm. Počkej, máš tu plus minus 5 na 5? To by Komodor, aby po tebe nevystartoval Komodor. Já bych vám to chtěl říct. Ne, já samozřejmě chápu, já tyhle tu analytiku mám rád, ale pro mě plus minus je prostě plus minus. A jestliže je někdo minus 10 a je suverénně nejhorší, horší už byl jenom minus 14, byl Gevíze a ten je v Boleslavi, že jo, vyměněnej, takže ten to jako nemohl narovnat. A oni tam s Kriegerem, Lakatoš na minus 10 jsou poslední. Když se podíváš přímo na statistiky, tak je 37. z týmu Vítkovic. To si myslím, že je hodně špatný číslo a tam na tom bych já to postavil, protože nic jiného nenajdeš. Jako je to tahoun týmovej a tak dál a tak dál a tak dál. Všechny statistiky ovládá, ale tady je suverénně nejhorší. A teď jde o to, jestli je to kvůli tomu, že třeba nezapadá do systému, blbě se vrací, jo? Nabourává tu hru jako svejma myšlenkama vlastníma, který on by chtěl jako prezentovat, a ne těma týmovejma, a nebo už se do toho může promítat, protože po loňské sezóně určitě dostal se na nějakou platovou třídu, dostal se do jiné pozice a tak dál, a může to být třeba i osobní, jako. Jo, může se tam promítat nějaká nevraživost s někým, buď ze štábu, nebo s vedením, nebo jo, a to už je otázka. Když si podíváš na to, že on ve 238 zápasech za Vítkovice má 179 bodů, to si řekneš, jako z něj se fakt stala ta persona, která ti ukazuje vlastně, Lakatoš je Vítkovice. Jak fakt dost zápas, dost sezon tam odehrál, vnímáš ho samozřejmě jako libereckýho hráče, že přišel tam, když se trápil, Liberci vlastně vymetal Benátky a šel na hostování do Zlína, který mu vyšlo, a najednou se zjevil ve Vítkovicích a říkali jsme si všichni, tyjo, Lakatoš jde dolů, už nikdy nevystřelí na tu úroveň právě, kdy ho brali Rangers na draftu a kdy působil hrozně zajímavě, a najednou ve Vítkovicích se z něj stal zase hráč, který dá 20 gólů, který dělá 40 bodů plus. A najednou slyšíme, že je to málo. Hmm. A vlastně my jsme i minulý rok se vlastně hádali s Karim Jalonenem, že jo, aby ho vzal do reprezentace, protože prostě vypadal skvěle. Je to takový ten hráč, který je... Vzal? Nevzal. Tak si ještě slabý lobista. V trubu nevzal. Lobovali jsme málo. Měl bys chodit víc na tenis, aby ses naučil lépe lobovat. Lobuju špatně. Nebo nahrávat klipy pro Mňágu až Dorp. Každopádně napadá mě teda z tady tohoto, jestli je to vlastně doklad té poměrně tragické sezóny Vítkovic, toho jejich propadu. Neříkám doklad. Pojďme se bavit o tom. Vítkovice fakt špatně vykopli sezónu. Opravdu špatně. Nicméně, podíváme-li se na aktuální formu 5, 10, 15 i 20 utkání, tak Vítkovice jsou pátý. V posledních 20 zápasech. Takže nic nenapovídá tomu, že by tam měl být takovýhle problém. Najednou, že nepostavíš kapitána. Ano, furt to chci vnímat, že tam je někde něco osobního, buď on má velmi špatnou životosprávu, buď jo, v té moderní době je to velmi jako častá věc, nebo může být. Jo, něco tam musí být nestandardního, že se tohle to stalo, protože Vítkovice šlapou. Jo, byť se pohybují pořád dole, tak už z toho pásma, kdy byly ohroženy ty tři manšafty, že jo, Kladno, Boleslav, Vítkovice, tam byly dlouho spolu. Vítkovice jsou už daleko, daleko, daleko a perou se o relativně dobrý umístění v předkole, ale přesto se stalo tohle, tak to musí být něco jiného, to nemůže souviset jenom s tím, že blbě hraje, tomu nevěřím. No, my se tady bavíme o Dominiku Lakatošovi a s kým lepším tady tohoto playera probrat než s asi nejúspěšnějším trenérem Vítkovic za poslední dlouhé roky, panem Milošem Holaněm. Dobrý den, Miloši, rádi vás tady vítáme v Zimáku. Děkuji. My tady probíráme Dominika Lakatoše a pídíme se po tom, kde vlastně nastal ten zlom, že teď zůstal mimo nominaci ve Vítkovicích. Jak se s takovým hráčem pracuje z vašeho pohledu? Tak za prvé Dominik je speciální hráč. Dominik potřebuje cítit absolutní důvěru, myslím si obou stranou.
jednak já k němu, on ke mně. Myslím si, že jsme si našli jakoby parádní cestu k sobě. Když to řeknu normálně, tak jak to cítím, prostě Dominik má spoustu věcí v genech v sobě, ale je to hráč, já strašně rád trénuji tady ty hráče, takové ty specifické, zvláštní, protože mě hrozně obohacují. Jo, je to hráč zvláštní, specifický, tak jak jsem řekl, ale když ho člověk dostane na svou stranu, tak je to extra třída. Je samozřejmě ve svých genech specificky, je to horká hlava, ale na druhou stranu, když s ním člověk umí komunikovat, tak z něho dostane úplné maximum a já si toho vážím, že jsem takového hráče mohl trénovat a jsem rád, že jsme zůstali v kontaktu i potom, co už nejsem ve Vítkovici. Můžete trošku poodhalit tu jeho specifičnost, jako nějakou třeba situaci jednu, na kterou si takhle zpětně vzpomínáte, kde jste to třeba spolu byli schopni zvládnout? Takhle ze startu. Možná si vzpomínám na situaci v loňské úspěšné, hodně úspěšné sezóně, kdy jsme hráli domácí zápas se Spartou. Byla to, no ano, ano, ale byla to podsta vlastně panu Vítkovi, Laďovi Vítkovi, vyvěšení dresu a vícemistři 93. Vyprodaná hala se Spartou, zápas se vyvíjel hodně dobře na naši stranu, ale potom Dominikovi seplo, vtáhlo ho, totálně ho vtáhlo to obecenstvo, ty emoce a udělal tam zbytečný faul, kdy skočil na hráče ze zadu, dostal myslím 2+2, dostali jsme 2 góly. Zápas jsme prohrali, zápas, který jsme měli na své straně, měli jsme ho vyhrát, tak Dominik tam uletěl a taky si to vyslechl ode mě v kabině, ale na druhý den jsme si to vyříkali, uznal svoji chybu a to je právě tady ta jeho zvláštnost, ta specifická věc, kde on nesnáší prohry stejně jako já a stejně miluje výhry stejně jako já a nejenom v hokeji, je to výborný tenista. Takže i tady v tomto sportu to byste to mohli vidět na kurtě, ale on je fajn kluk, musí se s ním prostě mluvit, musíte ho dostat na svoji stranu a mi se to zaplať pánbůh jako za ty 3 roky podařilo. Nebylo to lehké, i já jsem se radil nejenom s lidma z oboru hokeje, ale i z hlediska psychologie a myslím si, že jsme našli k sobě super, super vztah a znovu bych se jenom opakoval. Hrozně jsem rád, že jsem takového kluka mohl trénovat. Mě to strašně baví, jak to popisujete, protože u nás se často říká, že tady máme vždycky 25 stejných hodných kluků v kabině, nebo jako chce se to v tom Česku, že chceme takovéhle typy mít a vlastně neumíme pracovat s těma v vozovkách rošťákama, že jo? Pavle, ty tady kýveš u toho. Protože já si pamatuju, že jsem se bavil s Janem Šťastným, který ho trénoval v mládeži v Liberci. A on říkal jednu zajímavou větu, která mě fakt upoutala, že on říkal, a kdyby jel třeba Lakatoš z Vítkovic na olympiádu, že to bylo, když byla nominace, obrazně řečeno na ledě někoho probodne, protože bude hrát jako o život. A on právě popisoval to, že přesně tyhle ty problémový hráči, my se jich jako v českém prostředí hrozně jako bojíme, protože si řekneme, ty děláš bordel, tebe nechci. Jenže když k ním najdeš tu cestu, tak tyhle ty problémový hráči ti to 100x splatěj. Pokud je dovedeš ovládnout, že jo, v tu chvíli. A to asi vám se, Miloši, nějakým způsobem v těch Vítkovicích povedlo, což bylo vidět. A o to víc mě překvapuje, že vlastně teď najednou dostal vlastně dovolenou na zápas. Jako kapitán, nejproduktivnější hráč týmu, který třeba občas je herně nedisciplinovaný, ale nevím, pro vás to nebyl? Nebyl šok, jako že najednou Vítkovice ho škrtli, že řekli nejedeš? Šok bych neřekl, překvapení možná ano. Nechci se vracet nějak jakoby do politiky Vítkovic. Já jsem typ člověka, který hraje na rovinu a samozřejmě nějaké informace o jakým se ke mně dostali, ale já mám radši, když si to člověk vyříká do očí, než někteří za zády a pak vás pošpíně a nemají, jak se říká, na to ty koule, aby si to vyříkali. Takže tady v tom nemůžu říct přesně, budou to jenom domněnky, nebo o tom můžeme diskutovat, co mohlo zatím stát. Může to být jeho frustrace z celé sezony, frustrace z toho, že neboduje, že se prohrává jedno s druhým. Jo? On je, a znovu to zopakuju, pokud s ním, nechci jim napovídat, ale pokud s ním člověk takhle nemá vztah, tak je to špatně. Prostě
Mě na něj přivedl i docela dobře Lukáš Krenželo, který tady hrál a hrál s nimi v Liberci, a i Roman Polák, takže nějaké informace o něm jsem měl. Když se vrátím zpátky teda k tomu zápasu, co bylo, nevím, možná je to nějaký varovný prst, ale může se to jakoby nevyplatit, protože Dominik se umí taky zavřít do sebe, když hodí takový ten kruniř a člověk se k němu potom těžko dostane. No, tak jak to popisujete, tak mi to totálně zní, že to je spíš rudý hadr, jako, ale v tom špatném smyslu slova, jo, pro toho hráče, protože když on potřebuje tu důvěru a takhle vlastně ještě dvojitě s ním ten klub naloží tak, že mu tu důvěru nedá před klíčovou fází sezóny, kdy ještě navíc už toho hráče ani nemůžete vytradovat, kdyby došlo k nějakému zvratu, tak si myslím, aspoň z toho, jak to cítím já, že si Vítkovice spíš zadělávají na průser, než aby to byli schopni nějak konstruktivně vyřešit. Co myslíš, Michale? Já nevím, jestli má smlouvu na příští rok. Jo, třeba si ho připravují na další sezónu, ale je to, jak říkáš, no, měli by teďka ladit, protože ta forma u nich jako jde nahoru. A v předkole jsou už, tam mají jo, jistý playoff. Mají jasný, já říkám, teď už jenom hrajou o nějakou pozici, možná nechci říct, vybírají si soupeře, ale hrajou o co nejlepší pozici a měli by to spíš ladit, než rozbíjet. Mm. Miloše, vy kývete? Souhlasím s tím a vracím se zase zpátky k tomu, že je strašně důležitá ta komunikace a těch speciálních hráčů v těch Vítkovicích jsem měl více, Petr Müller, to je taky kapitola sama pro sebe, ale je to prostě i o umění těch trenérů s ním tu řeč společnou najít. Ale tak ono to možná vypadá, že současní Vítkovice jedou to, že ty nejlepší hráče vlastně vyhazují a zlepšují se, že jo? Když skončil Müller, tak se zvedli, tak teďka ukončil Lakatoše, tak třeba míří do finále, ne? Když to nadsadím trošku, co? Když to nadsadíš, dobře. Když to asi hodně nadsadíš, tak to teda zní. Ale v každém případě já se ještě trošku vrátím k tomu, jak trenér pracuje s těmito problémovými typy, protože to není jenom o vztahu trenér-hráč, ale asi taky trenér zbytek kabiny. Jak on to vnímá, ten zbytek kabiny, že přece jenom ty problémoví hráči třeba se k ním přistupuje trošku nějak jinak, že třeba ten zbytek kabiny může cítit, že dostávají tyhle ty frajeři nějaké úlevy. Je to třeba i právě o té psychologii se zbytkem toho týmu, že prostě jim musíte dát najevo, hele, tady tenhle ten frajer, já k němu prostě musím přistupovat trošku jinak. Každý má jinou tu roli. Jak se v tomhle tom, neříkám politikaří, ale zachází prostě s tou celou organizací těch hráčů? Myslím si, že to není otázka jednoho dne a dvou sezon otrénovaných. Já jim mám za sebou 20 a nějakým stylem jsem se k něčemu dostal. A ty svoje nějaké know-how, já tady nechci být nějaký mentor všech trenérů, každý si to musí dělat po svém a jít cestou, které věří. Já jsem věřil tady té, že jsem se více začal vzdělávat právě tady kolem těch vztahů v mužstvu, protože máte na starosti 25 hráčů a jeden nesmí poznat na druhém, že někde někoho privilegujete nebo dáváte mu jinou roli, než byste chtěli dát tomu druhému, ale říkám, to už je to know-how asi toho trenéra, jak s tím umí pracovat a já jsem neměl prostě problém s těma hráčema, já jsem si to nějak s nima dal dokupy i seděl s nima po dvojičkách, po trojičkách, v pětkách a dostal jsem se prostě za ty roky někde k tomu, že každý hráč je svým způsobem zvláštní a já nesoudím hráče jenom podle toho, jestli odehrál super zápas nebo špatný zápas, ale mě ten hráč zajímá i potom. Nejenom jako když drží hokejku a zvedá činky, ale jak je v soukromém životě. A hodně se mi vyplatilo mluvit s hráčem mimo zimní stadion. Máte pocit, že jste, neříkám v tomhle tom v Česku výjimečný, ale že se to tolik třeba nedělá, že v tomhle tom si právě k ním dokážete najít tu cestu? Že to je ten klíč právě k té psychologii? Já říkám, já to nechci tady mluvit a dávat návod. Každý se k tomu musí cestu najít. Ale je to vaše cesta. Mluv, já si to nahrávám, povídej. To by bylo hned jasný, že to bude. Ale pan Mikeska opisuje. Přerov teďka pojede tyho, jak koumu dělovat. Přesně. Takže
spoustu věcí, samozřejmě. Ano, šla i studi. Ale v první lavici. Jenomže ta praxe je někdy jiná. Jo? A mě právě vždycky to zajímalo i zajímá pořád, jak to vlastně dopadne. I s tady těma hráčema. I potom, když už je netrénuju, jak se projevuje v té druhé mužstvech. A teď vidím, že asi s Lakym je problém, ale nechci mluvit o Vítkovicích, protože mi to teď absolutně už nepřísluší a já s Lakym mám dobrý vztah, mám ho v sobě zafixovaného jako velice dobrého hráče a dobrého člověka, to je pro mě důležité. Jako není hráč jenom v bruslích, ale je to dobrý člověk a vím, že má dobré srdce. To si mě získal. Tak vám moc krát děkujeme za tenhle ten vhled do hokejové i lidské duše, trošku Dominika Lakatoše. A teď už se přesuneme k naší další části a sice hráči pro playoff. Taková ta playoff monstra, která se probudí, když začne konec února, začátek března. Začínají alergie, ale v té hokejové hale je krásně, protože tam je zima, tam žádný alergeny nejsou, tam je nádherně, takže tam všichni, kteří máme na něco to smrkání, tak tam se nám uleví hezky. Proto se rád koukáš na hokej, vlastně ty jsi mě už to říkal, že? No, přesně. Krásný. Miloši, co je pro vás hráč pro playoff? Bojovník, líder, ten, co chce vyhrát pohár. To je pro mě hráč playoff. Mikeši, souhlas? No tak já vzhledem k tomu, že jsme si dělali nějaký výběry, tak jsem rád, že to Miloš říká, protože tyhle ty to mám napsaný, je to dobrý. Trefil jsem se. Super. Mikeš, my musíme spolu jít někde na angažma, to je nádhera. Přesně, už se nemůžu dočkat. Tak můžete to v tom autě stočit k nám do Prahy. Teda. Já myslím, že tady ještě nějaký čas potom najdeme. Ale dobrá, my si dáme za chvilku top 5 hráčů, který bychom v téhletý sezóně chtěli mít na své straně. Ale já ještě, protože tady mám dva vynikající hokejisty, nechci říkat bývalý, protože určitě byste to ještě byli schopni nějak si tam čuknout. A on je potřeba říct, že jim taky docela šlo playoff, že jo? Že občas tam jako se taky ukázali oba dva v playoff. Co je váš, Miloši, oblíbený playoff moment, který jste zažil? Nebo o který jste se... Suverénně, když to vemu z hráčského hlediska, tak 93 rok v finále se Spartou, to bylo pro mě jako vyvrcholení celé té hodně úspěšné sezony, nejen pro Vítkovice, ale pro mě osobně. Takže to je asi ten nejsilnější moment toho playoff. Samozřejmě byl jsem na vojně v Trenčíně, vyhrali jsme titul, tak je to silný zážitek, který se mi vril do paměti. A to playoff je takové... Já možná zbytečně moc teď mluvím, ale já bych to chtěl říct, že třeba pro trenéra, jakoby pro mě osobně, jak se to říká, že najednou hráči zapnou a začnou jinak a k tomu spoustu těch takových maličkostí, drobností, já to mám naopak v sobě. Já se prostě jakoby uvolním. Já jakoby jsem dosáhl parádní práce za sebou a teď si to jdu užít. Mě hráči moc neměli rádi, nebo pár kluků mi říkalo trenéra, ale já nesouhlasím s tím, že vy řeknete, nemůžem si ten zápas užít. Jo? Já mám pod slovem užít si narozeniny, dovolenou, pokřik po vítězství, to je pro mě si to užít. Já nevím, jestli je užít tvrdě dřít, pracovat, blokovat střely, nevím. Jako, je to můj názor, jo? To, každý má ten pohled jinačí, ale pro mě, jakoby pro trenéra, já se na to hrozně těším. A je to, nemusí se to pokazit každou sezonu, podařit, že se to playoff hraje, proto je to tak výjimečné pro ty mužstva a pro hráče, ale jako pro trenéra já jedu jakoby stejný ten mood, jo, co je ze základní části nebo z přípravy. Někde možná v nějakých maličkostech se to jenom liší, ale jo, je to nádhera, prostě to je to vyvrcholení té sezony, plné zimáky. Jo, člověk, to, mě to teda vcucne vždycky, ale za takovou jakoby odměnu to beru. Jo, necítím tam ten stres, chci to vyhrát, kdo by nechtěl vyhrát titul, ale už to u mě není tak, jak jsou v základní části zápasy, že jo, měří se to jakoby kvalitou trenéra, když to přeženu, ale podle výsledku jste souzení, jestli jste dobrý nebo špatný trenér, takže tam to playoff já beru úplně jinak a je to pro mě vždycky takové vyvrcholení té sezony, které musím teďka říct, si užívám. No, já bych jenom ještě tam
upřesnil trošku, on to Miloš Žalník neřekne, ale to playoff, o kterém mluvil, tak 14 zápasů a 8 plus 8. Jo. To na beka to je výkon, na kterým smekám ještě teďka. Mikeši, tobě úplně svítí očička, když jste poslouchal tady tohle. Ne, mě svítí oči, protože jste řekli, že jsou tady dva skvělí hráči, abych se s Milošem nerad srovnával. To, jako, to bych si netrouf. To je jako jeden skvělej a jeden snad dobrý. No, tak, takhle bych to viděl já. Takže já ho rád sleduju jako trenéra, já jsem rád, že tady je. Takže já si to užívám, co říká. Jo. No tak jak to popisuje, to užít, takhle jsem si ještě málo kdy teda asi takhle může někdo vyložit to slovíčko užít. Teď mi úplně se vybavil v hlavě výrok trenéra Neela Warnocka, který říkal, hele, jděte si to užít, ale jděte si to užít tak, že budete disciplinovaný. takže asi nějak takhle, ale je to zajímavý přístup teda, který vlastně... No, trošku nezapadá do toho, jak si myslím, že o tom se normálně uvažuje. A nebo je Miloš Žalník taky alergik. To je taky možný. Že se taky užije. Ne, dobře. Tak to mě padlo, tohle teorie, dobře. To pak vystřihneme. ne, to dobrý. Tam necháme. Každopádně, Mikeši, ty jsi mýval rád playoff jako hráč? No to je to, co říká Miloš. Ty celou sezónu vlastně hraješ, abys nespadl, abys nebyl jako někde, aby tě netradovali, aby teď jako trenéra tě nevyhodili a ty máš furt nějaký jako mety, to, co říká Miloš, nějak tě posuzují podle výsledku, kde seš v tabulce a kolik máš gólů a tohle. A playoff, prostě už jedeš buď a nebo. Jo? Víš, že máš splněno a teď jdeš prostě navíc. Jako a všechno je příjemný překvapení, příjemný bonus. A to užít, já mám pozápasová oslava. Běž si to užít, dej si večeři, někteří sportovci prominou, dej si pivo a tak dál. Vyhraješ sérii, běž si to užít. A já jsem si vždycky užíval až pozápasovou oslavu. Zbytek je dřina. A i tu dřinu si umíš užívat, ale musí to být dřina. Hmm. Jo, užívat je prostě slovo, které do profi sportu pro mě moc nepatří. No. Hmm. Každopádně, když si právě vezmeme ty hráče pro playoff, proti komu si nesnášel hrát, Michale? To spíš byly týmy, tak za nás byla Slavia, že jo, která vylítla tehdy obranou revoluční obranou hrou a měli k tomu hráče, měli k tomu dobrý materiál, takže to byl samozřejmě problém. Že jo. To mě asi vybaví Michala Supa. To rok, byl takový rok, no, obecně, no, tak, když si představíš obranu Slavie, která byla... Jasně. 190 plus, že jo, všichni 100 kilo, všichni tě házeli za mantinel, takže se jako blbě dostávalo do brány, jo, tak to spíš beru takhle týmově a jinak potom, kdo mě štval, no tak to byli zase ti rozdíloví hráči, když ti tam jezdili Hlinkové a Tónové a ty si nemohl ani chytit, ani jako nemohl sníst, tak to tě štve taky, že jo, takže štvalo mě to týmově, když ses nemohl přes někoho prokousat, anebo když si někoho nemohl dohonit, no. Víš, co mě ale pak zajímá? Vždycky, když jako přijdeš na to, že když někoho sleduješ v té základní části, ty se na to koukáš a pak si říkáš, ty blaho, jak to, že jako tam fakt jsi schopnej přidat ještě něco navíc, jakože podle mě makáš celý rok, že jo, ale najednou ty vidíš, že ty tam se vymáčneš úplně na dřeň, že seš o ty dva kroky rychlejší, že nestřílíš tvrději, to je blbost, ale že najednou ten hokej fakt povýšíš jako ještě vejš, přitom celou tu základní část si říkáš, já pracuji naplno, a najednou vidíš, že to naplno je ještě úplně jinde, než bylo, že jo. Základní část je rutina, protože je dlouhodobá, a potom máš právě dva typy hráčů. Buď je to playoff sváže, a naopak třikrát zakopnou, dvakrát uklouznou, anebo přidají ten beast mode a nechytíš je a nesvalíš je a to je rozdíl mezi tím dobrým a skvělým hráčem pro playoff. Hmm. A jak to funguje? Je tam prostě hráč, o kterého víš, že se můžeš v tom týmu opřít, jakým způsobem se o něho opřeš a tak? Spíš víš, že ten člověk jako zvládne svoje střídání, že zvládne ty těžké situace, že se z nich nepodělá a vyřeší je, jako by to ani playoff nebylo prostě, že jako zvládá ten zápasový stres tak dobře, že prostě tu situaci jako vyřeší standardně, jo? Že ten hráč, který to nezvládá psychicky, tak najednou začne dělat nestandardní věci. A ten zocelený, ten dobrý, ten prostě jede furt stejně, no. Akorát ti přidá trošku tu fyzičku. No a řekneš nám třeba, jaký v playoff byl Aleš Hemský, když vlastně my si říkáme takový playoff typy a jako
normálně si řekne, že Aleš Hemský není playoff typ, protože ty ho máš zakodovanýho jako šmudlinky, hračičky, takový jako prdelky a nejenom v tom playoff, on zářil, on byl král naprostej, že? To jo, já už jsem to někde říkal, když jsme vlastně v té titulové sezóně šli na 7. zápas s Kladnem, že my jsme prohrávali, že jo, a šlo se do 7. zápasu a teď byly zas ty nervy. Ty vole, my zas vypadneme v prvním kole, jako jo, vedení nervózní, všichni nervózní a já jsem, Hemák mě zrovna před tím zápasem mě vyzvedával doma a jeli jsme na zápas a říkám, ty vole, Hemáku, 7. špíl, to zas budou cukatury dneska. A on seděl, jemu bylo v té době, mám pocit, 21 a on seděl v tom autě, řídil a říká, tak mi keš, buď zítra bude trénink a nebo zítra nebude trénink. Takhle. Tak jo. Asi tak. Jo. Hezký. Miloši, koho vy jste měl jako takovýho hráče, u kterého jste prostě věděl, že v tom playoff bude ještě třeba buď o ty 3 levely dál než normálně, a nebo prostě ze sebe vždycky dostane těch 100%? No, já se vrátím ještě k tomu, co řekl Mikeš, protože mě napadla trošku jiná věc u toho, že v mých očích v playoff začínají daleko lépe hrát ti zkušení hráči. Jo, ti to mají prostě v sobě zakódováno, spousta z nich něco už získalo za tu svoji kariéru, takže oni ten výkon svůj pozvednou a tím strhnou ty ostatní. Samozřejmě zmínil si tady Aleše Hemského, jsou výjimky, hráči extra 3, kteří se dostali potom do NHL, kteří byli i v tom nízkém věku schopni překlopit ty misky váh v playoff na svoji stranu. Jo, to jsou výjimky, není to pravidlo. Myslím si, že není pravidlo, že mladí hráči ti najednou v play-off vyskočí. Jo, vím to už i z praxe jakoby trenérské, i z loňské sezony, kdy jsme mohli porazit Hradec v 7. zápase doma, kdy Peťa Fridrich jel sám na bránu v prodloužení a nedal. Takže to jsou takové ty zkušenosti, například zase třeba, když k němu vezmu, beru Vítkovice, Lukáš Krenželok, ten prostě i na svůj věk v play-off vždycky ještě vyskočil. A když se vrátíme úplně a vzpomeneme si Třinec, jeho tažení, tak jsou to ti starší hráči, kteří tohle zažili a kteří v tomhle umějí moc dobře chodit a strhnou, navažou na sebe ty mladší. Takže za mě tady tohle. No. No já třeba tady mám hrozně rád Draveckýho, který, to je normálně, když se koukáš na hokej celou sezonu, tak jeho musíš fakt hledat na tom hřišti. Ale najednou v tom play-off ten se ti tam rozsvítí. Najednou ty ho tam vidíš sám, protože on je schopný fakt puk chytit do zubů, na druhou stranu schopný dát gól. Jako vidíš, že on má tohle přesně rád. Jo? To je přesně ten typ, o kterém Miloš mluví za mě. A je to nějak měřitelný číslama, že tam třeba Commodore ukazuje, kdo je takový ten playoff hráč? Já si myslím, že Commodore tam nemá vůbec škatulku na playoff hráče. To bychom mu měli Adamovi říct, ať tam nachystá něco. No každopádně nějaký škatulky na hráče už má, viď? Má. Dokonce má kartičky. Má. A to já myslím, že je potřeba to tady teďka zpropagovat pořádně. Protože my od středy na e-sportu zveřejňujeme, nebo všem lidem dáváme dispozici jeho hráčské karty, který mu píšete a i hokejisti mu píšou, což je hrozně zajímavý. Oni chtějí vidět, jak vypadají. A tam je analyticky zjednodušená analýza, se tomu dá říct, protože tam jsou 3 čísla, jak ten hráč je dobrý v útoku, v obraně a co se týká pohybu puku po hřišti, jako tranzice, což je víc atributů takových. Představte si takovou FIFA kartičku v podstatě. Taková FIFA kartička, kde jsou 3 důležitý čísla a vy si ty hráči mezi sebou můžete porovnávat. Samozřejmě nemění to hokej, není to nic, co by všechno se řeklo a teďka je všechno jinak. Ne. Ale je to pěkný. Je to pěkný a je to krásný takový další způsob, jak ten hokej sledovat. Jo. Takže fakt doporučuju. A jen taková perlička ještě, Adam mi říkal, že během sezóny mu psali ze Švédska i z Finska skauti klubů a kluby, protože se chtěli informovat na hráče a chtěli, aby jim poslal karty inkriminovaných hráčů a on jim sám některý hráče i doporučil, takže až budete po sezóně sledovat odchody z extraligy směr Skandinávie, tak v tom má náš Commodore možná nějakou jedničku a nulu v tom zapojenou. Papouchu, díky. Každopádně to je krásný, doufám, že uděláme i nějakou limitku a že se to třeba můžeme potom s tím hrát nějak, víš, jako s těma kartičkama. Je to dobrý, fakt je zajímavý. No tak určitě doporučujeme a vrátíme se teda k našemu beast modu v playoff.
No, hele, mě ještě jedna věc zaujala. Jak tady Miloš Hlaň říkal, že... Já jsem se trošku zamyslel, ty už to hnedka využil. Přesně, já ti tam skočím, že ty mladší hráči, to není takový pravidlo. A kolik vám bylo v tom roce 93? Vy jste byl taky docela mladý. No, to je ono. Takže oni ty mladší hráči taky umějí. Jo, já jsem vás tomu chtěl dokopnout, přesně. Ne, samozřejmě bez, já bych to nedokázal, kdyby jsem neměl vedle sebe tolik spoluhráčů tenkrát na tu dobu. Jako extrémně dobrý Lumír Kotala, Roman Ryšánek. To je ono. Přesně, když tam je v tom týmu Kotala, Ryšánek a najednou se tam objeví sice šikovnej, jo, ale 22-letý zobák, který to fakt vezme na sebe a jaký to, jak to tyhle ty starší berou? Že jim jakoby tu roli prostě řekne uhni v podstatě, řeknu, teď to já, teď nahrej mi. Já jsem byl mladoučkej, ale podle mě všichni koukali na vlasy Romana Ryšánka, A byli tak jako štajv, že prostě Miloš tam jezdil a oni všichni koukali na to háro, víš, takže... To jsem rád, člověče, to jsem těch golů mohl dát ještě. Kdyby to jenom člověk věděl v tu chvíli. No každopádně nezmínili jsme tady ještě vsetínské legendy. Jiří Dopita, toho já mám teda zafixovanýho jako totálního mistra playoff. Viděli byste ho taky v téhleté kategorii hráčů, který se tam rozsvítili i v takovýmhle týmu hvězd, jako byl Vsetín? Tak to jako vybíráš legend, že jo, to, tam by ho asi zařadil každý v nějaký historický tabulce. Je on ten top všech topů pro tebe? Jednoznačně. V čem? No ve všem. Ve všem, prostě. Ty se ho bojíš jako spoluhráč v kabině, na tož jako protihráč, jako to byl, byl kombinačně zdatný, byl nejsilnější z nejsilnějších, jo, měl všechno, uměl před bránou, uměl v přesilovce, uměl bránit, uměl, jako tam jsi neviděl slabinu. Na dnešní dobu bychom řekli, že blbě bruslil, jo, ale dřív bruslili skoro všichni blbě, až tady na pána na obrazovce, jako co vidíme. Jo, dřív to bruslení nebylo tak, jako jak dneska. Dneska je to úplně jiný. Takže na dnešní dobu neměl nejlepší bruslení, ale prostě ta vůle a síla, kterou měl, tak to jako dohnal všechno tímhle. Takže tam nebyla tam slabina. Od leadershipu přes no, všechno prostě. No. Tak budeme tomu říkat od teďka Dopita index, teda u těch hráčů to by šlo, pro playoff. To by šlo. Každopádně... Byl někdo, kdo by se třeba Miloši pro vás, Jirkovi Dopitovi, blížil za těch 20-30 let, co znáte Extraligu? Kromě vás teda samozřejmě. Já si myslím, že každá doba, každá éra měla své lídry, své hrdiny a jich bylo spoustu. Byla to podle mě i ta zlatá generace. Jeden hráč vedle druhého, tady ty ročníky 70, 71, 72. Tam si myslím, že bychom našli spoustu hráčů, kteří, jo, i když vemu toho Dopiho, tak já jsem tu čest s ním hrál na Roďáku a už tenkrát taky nebyl, měl 25-26 let a on nemusel mluvit a byl lídr prostě. Jo. Tady toto já mám hrozně rád, že někdo si myslí, že lídr je ten, kdo nejvíce řve a kdo nejvíce mluví, ale opak je pravdou. Někdy stačí opravdu jenom ukázat svůj přístup k tréninku, k životu, k zápasu, k situaci na ledě najít tu chemii mezi těma hráčema. Tady to jsou ty skládanky, kdy si myslím, že těch hráčů bychom fakt tady jmenovali spoustu. Mě vždycky fascinovalo právě to, když se všichni ty velcí playoff rivalové potom sejdou v reprezentaci, vidí se navzájem, vidí, jak fungují v té kabině a právě si přesně říkám u hráče, jako je Jiří Dopita, že si třeba jeho soupeři řeknou, hele, no tak když on je právě takovejhle v té kabině jako spoluhráč a pak proti němu třeba hrajete sérii, a o co je to třeba těžší nebo snadnější pro vás jako potom protivníka Jiřího Dopity, třeba vědět, co on udělá, nebo naopak mít trošku nahnáno z toho, že víte, že prostě s ním je ten tým silnější? No, ono je to těžké, jako já jsem neměl, když mluvím za sebe a ještě za hráčskou kariéru, tak mě celkem nezajímalo, kdo hraje proti mě, protože já jsem chtěl být prostě lepší než on, chtěl jsem, abychom je porazili jako mužstvo. My jsme na ty hráče jsme upozornili, nebo vesměs nebyla taková fluktuace těch hráčů v té extralize tenkrát za té mé éry, že my jsme se znali navzájem dlouhé roky, ty sestavy se neměnily
a věděli jsme, že bylo to daleko těžší, že jo, se propracovat mezi tři pětky, prakticky na čtyři se hrálo hodně málo a věděli jsme jeden o druhém, jak hraje, co dělá, ale byli jsme soutěživí, prostě po zápase jsme, dejme tomu, byli kamarádi, ale když jsme vyjeli na led, my jsme se znali, věděli jsme, kde kdo je, ale každý potom už bojoval za to své a každý ho chtěl porazit. Já si myslím, že tam by neměl prostor hráč, který by se ho nějak bál nebo mu ustoupil, protože by se to potom hodně vymstilo v tom zápase. No. Byli to rozdíloví hráči. Pánové, já jsem si pro vás teďka připravil na závěr tohoto historického segmentu také playoff bingo. To jsem zvědavý, co máš za perlu. Pět faktorů playoff, bez kterého se žádný playoff neobejde. Tak začněme tím asi nejviditelnějším, a to jsou vousy. Propadli jste tomu taky během té kariéry? A jak se vám hrálo s vousama? Mikeši, začneme u tebe. Začneme u mě, jelikož mi fousy absolutně nerostou, takže na titulových snímcích v té sezóně mě můžete vidět pouze s knírem, protože mi nic jiného neroste. Jo? A na jednu stranu mě to vždycky štvalo, protože jsem nemohl nic jako vyndat na playoff, žádnou kreaci. Jo, na druhou stranu zase se nemusím jako denně holit. Jak říkal pan Kemr, když se denně holím, tak krvácím. Miloše, jak se to měl vy s těma fousama? Protože já mám pocit, že tohle to nejelo tak jako... No, pardon, povídejte. Musím říct, že za mojí éry to nebylo. No, to jsem zrovna chtěl říct. Jo, my jsme se holili normálně, horkým jelitem, jak jsem nás říkal. Takže ty vousy ještě nebyly takhle v kurzu, jako jsou teď. Ale jako trenér to dodržuju. A chtěl bych někdy je mít až po prsa. A jestli víte, co to znamená, že by, že by ta cesta byla dlouhá. Nicméně, já to mám rád, jako ty rituály k tomu patří. A hráči to taky tak vnímají. Každý to má po svém, ale vesměs potom, jak to vidíte i v NHL, že to dodržují a jsou jedna parta, kdysi se barvili vlasy, co si tam matuju, jo, dneska teda. Bych toho moc nedokázal, ale kdysi to bylo v kurzu, že se barvili třeba vlasy na barvy klubu, co když se postoupilo do play-off nebo přes první kolo, ale vousy až tak se nedodržovali. No tohle myslím, že Mikeš měl tom, Pardubice barvili na blond často, ne? My jsme barvili vlasy a právě dopy, jelikož měl ten účet, co má teďka Miloš, tak vyjel jednou, před zápasem vyjel v paruce. Normálně jsme stáli na modrý, jo, a při zdravici měl doma dlouhatánskou paruku, takže jako byl dobrý. Já si pamatuju ten legendární pokřik, kterým se mu jako ty lidi posmívali, že jo, a tady je to dokonale seřvalo, dopyta je blázen, má vlasy až na zem. Takže tady se si to vychutnal asi v tu chvíli. Jo, byl dobrý, vyndal paruku a vyjel normálně na zdravici, no. Mám pocit, že se někde barvili i ty vousy, což už je trošku jako ta horší varianta. Dobrý, tak začali jsme u tohohle. No, pak tady máme druhý faktor beton. Padači do střel, obětavá monstra, srdnatí beci. Bez nich se asi taky žádný titulový manšaft nebo prostě pořádný tým v playoff neobejde. Souhlasíte? A zase dneska i za mě, já nehraju 10 let a blokování střel bylo výsadou, dneska by se tomu říkalo Radegast Index, že to byli ti největší jako borci a dneska je blokování střel vlastně jako povinná výbava pro každého hráče. Dneska kdo neblokuje, tak je ta výjimka, můžeš tam dát nějakého svého nejlepšího top střelce, kterýho nechceš třeba zranit, tak mu řekneš, hele, nemusíš až tolik, ale dneska je to povinná výbava a dneska to bez toho nejde. Jen se blokuje jinak, že jo, než dřív. Že dřív, no, dřív, se, dřív se lehalo, teďka zůstáváš ve hře, že si klekneš a nemůžeš se vyřadit ze hry. No. Kdo byl takový, Miloši, z vaší zkušenosti jako největší v úzovkách masochista, co to prostě vzal za ten tým? Myslíš, Erik, když jsem hrával? Kdykoliv. No tak s Erik, když jsem hrával, tak můžu říct možná z Vítkovic, Aleš Klašár, ten si to užíval. A ten i někdy vždycky ležel na ledě a čekal, až lidi začnou řvát, ale šplaš a pak se to zvednul. někdy jsem ho taky kopíroval, jo, že jsem chtěl slyšet svoje jméno. Ale v NHL si vzpomenu, jestli to bylo v Minnesota, jestli to byl Ludvík,
A to jsem neviděl, jako jo, co ten měl za, my jsme mu říkali želva, protože on měl místo holení chraničů na malé kruněře, to nebylo normální, tam nešla projistřela a ten to normálně jako hledal, ten fakt to chytal, ten to chtěl, tak jak já říkám v této éře, když si vzpomenu na Ryšu Nedomlela, super kluk všechno, nebo Young, bohužel, taky výborný hráč na blokování střel, Roman Polak byl neskutečný na blokování střel, ten to taky chtěl, jo. A to jsou, je to zveda, je to totálně dostane do varu. Souhlasím s Mikešem nebo s vámi, ano, dneska je to víceméně už povinnost, že tím bočním postem prostě se dá zblokovat spoustu střel. Je to, pořád je to ale o odvaze toho hráče, jestli to má prostě v sobě a nebojí se toho a udělat něco navíc nebo ne, protože v playoff se tady toto neodpouští. Jak těm jménům, který říkal Miloš Želaň, doplním možná ještě Jiří Vašička, který já si vzpomenu, že ten vždycky na mě působilo, že ten i vloženě hrozně rád chodil s těma boulema a krvavej z toho ledu. Jo? Že to, jakmile tam něco nebylo, tak neodehrál dobrý zápas. Můžu taky jedno. Povídej. Zrovna včera nám dal gól, podle mě jako je to střelec všech střelců, ale... Neříkej. Honza Vítisk. Má všechny atributy. Má fousy až po prsa. Dneska už je má jako šedivý. Je to prostě paře, furt to drtí ve frýtku a ten přes toho taky ten puk neprojde. No. Jasně. Musím říct, ale hoši, já jestli můžu do toho skočit, já zase trošku jinou historku o něm. O Honzovi, protože ho znám už jako malé dítě, tata ho trénoval. Tak oni říkali, že jak ještě hrával extraligu a byl ten Radars Index, jak oni věděli, že on to prostě pořád vyhrává, že on mu stačilo, když bouchl hokejko do mantinelu, už měl čárku. Jasný, tak tomu patří, no. Jo, jo. Krásný. No, tady ten falzifikát Vítisk Padělek, to mě vždycky v těch Vítkovicích bavilo tady ta dvojice. Každopádně, dobrý, tak posuneme se dál. Třetí součást našeho binga, polobůh v bráně. Ten demigod, o kterého se vždycky člověk mohl opřít. Ale ten současně jasný, že, o kterém se asi pak taky budeme bavit, jo? Ale já když hrábnu do historie trošku tady v Česku, tak a mě zaujaly vlastně dva takové příběhy. Když si asi vzpomenu na Igora Murína, jo? Ten jako to bylo, jako, že tak si posouval ty tyčky, jo? Ale přesně takový ten brankář, který je v tom zlínském betonu, jako, ten to tam ucpal, ty děury všechny ještě veškerý a taky cítil, jako, že o něj se opřeš úplně, úplně neskutečně. A ještě když se posunu tam jako trošku dál, tak jako Roman Čechmánek. To total. Tom stačí říct tohle jméno a přijde playoff. No, ale těch brankářů by si vyjmenoval strašně moc v Česku teda. Já čekám na to jméno, o kterým víme, že jo. O Ondrovi, že jo, se budeme bavit. No, to je jasný, to je jako moderní fenomén posledních let a je to bez debaty. Jo, tam mně se líbilo, třeba jak o něm říkal Marek Zadina, hrozně krásnou větu, já jsem se ho snažil nějak dotlačit k tomu, že on ho zná, trénoval, byl asistenta v Pardubicích minulou sezónu, aby nějak popsal, Ondřej Kacedla v čem je tak výjimečný, že jo? Protože v Třinci se klasicky udělali, že Jabub říká mlčení a nikdo moc nemluví, tak tady ať to zkusí nějak popsat a mně se hrozně líbí, jak on říká tu větu, že on přijde do brány a bojuje. Začne playoff a bojuje, on nechytá, on bojuje. To vidíš na tom, že on chytá jakkoliv, čímkoliv, je rudej, úplně celý vždycky a bojuje a chytá. Miloši? Ano, to máš pravdu, protože tady to slovo se teď často používá i jakoby u scoutu se NHL a na tom třeba vyrostl, nebo ne vyrostl, ale na tom dostal se do hledáčku NHL Aleš Teska, protože on bojoval. On na tom ledě i na tréninku bojoval. Já ten výraz mám rád a samozřejmě bavíme se o tady těch osobnostech, nejen obránci, útočníci, ale Mikeš to určitě bude mít tak jako já, že všechno začíná od golmana. Prostě to je strujce všeho. Ten, pokud nebude extra třída, tak nevyhraješ. A dobře jste zapatrali do té minulosti Čeman, to byla závora v bráně, že Břízka, těch jmen je určitě spousty a momentálně je to Ondra Kacet, jako to je bez debat. Je to neuvěřitelné, jakou kariérou on si prošel, up and downs neskutečné, ale je to poslední fenomen. Já vytáhnu jednu, ale taky perlu. Já si, jako dítě si fakt vzpomínám na tu sérii Vítkovice-Litvínov, play-off 93,
Jo, semifinále, protože já jsem fakt registroval hokej asi poprvé, tam jsem se k tomu nějak připoutal. A já si pamatuju, že na Vítkovické straně byli brankáři Vašíček, Hlinka, možná Miklenda a za Litvínov chytal Zdeněk Orc s Petrem Fraňkem, mám pocit, a ty golmani se tam točili jak na orloji všechny, protože tam byly výsledky 8-7 a podobný jako šílenosti, jo. A tady slyšíme, že bez brankářů to nikam nejde a Vítkovice ty brankáře jako takhle neměli úplně dobrý. Bylo to veselý takový. Hele, hrali jsme s nima doma, tě do toho skočil s tím Litvinovem zrovna a Lomír Kotala na offsideu, blíže k nám do třetiny obrané, hrál Bully, hrál ho dozadu a zrovna chytal Tomáš Vašíček a on se šel napít za bránu pro vodu, jenomže padlo to Bully, Kety to vyhrál dozadu, nám to projelo mezi nohama a dostali jsme gól, jo. Takže to byly opravdu playoff golmani. To je ono, jim to opravdu vyšlo tenkrát, no. Bylo vidět, že se to hraje jenom pár let tehdy ještě. Ale Igor Murin, ten už to vlastně chytl hnedka na začátku, že jo, v Dukle Trenčín. No, oni říkali Ojčovi, si pamatuju, že mu Ernest Bokroš dával, oni mu říkali prý netopír, on mu se šívali ten dres mezi rukou a bokem. No, to právě v zápasy z Lína viděl někdo z Red Bullu a vymysleli ty letci, že jo, jak jsou ti jumpři s těma siutama tam, jak lítaj, tak to je podle mě první letec byl v drezu Murína. Takže Matešec jezdíval na... Jo, přesně tak, jezdíval z Lína se dívat na hokej. Hezky, inovátoři, to je pěkný. Dobrý, no tak když jste zmínil Miloši toho Břízku, tak toho si napsal Robert Kysela tehdy na hokejku a k tomu se dostáváme vlastně ke čtvrté části našeho binga a to je moment geniality. Takový ten moment, kdy prostě cítíte, že toho soupeře nějak položíte, zdecimujete, že on se jako nezvedne. I když třeba ještě musíte hrát třeba další dva zápasy v té sérii, tak prostě to psychologické momentum je na vaší straně. Aspoň takový z toho mám pocit. Nevím, jako jak vy jste třeba nějaký takovýhle momenty zažili, nebo jestli jste prostě měli takovýhle moment právě třeba od těch zkušenějších hráčů, kteří to prostě v takovéhle chvíli rozbalili. Já mám třeba na mysli Richarda Krále s Forsbergovkou, že jo, to bylo 94. nebo 95. Víc takovýhle momentů, Leška s Balaštíkem, taky vždycky něco tam vymysleli. Teďka samozřejmě Růžička v minulé sezóně, spousta momentů v té sérii. Připomeňte nějaký z vaší paměti i vy dva, Miloši a Mikeši. Mildo, začni. Já nemám co říct, já jsem ze své pozice jsem maximálně mohl někoho dohrát, nebo jsem mohl jako někoho dobře odbránit, ale tyhle záblesky, když zmínil Král, Leška, to nebyla úplně moje parketa, jako jak někoho zaskočit. No. Já vás nechám přemýšlet, já vám jedy nahraju. Já si fakt pamatuju, tam jsem byl pracovně na tom zápase a Pardubice-Vítkovice, bylo to čtvrtfinále, Pardubice pak vyhráli svůj poslední titul v roce 2012 a to bylo playoff Daniela Rákose, ale absolutně totálně brutální, kdy on se dostal do hlavy Viktoru Ujčíkovi, který byl fakt hvězda Vítkovic a Viktor Ujčík nebyl. Viktor Ujčík se snažil nahánět Rákose a on tím svým jako vysokým hláskem v tu chvíli vždycky říkal jako, ale já jsem mu nic neudělal, já vůbec nevím, co pan Ujčík, mám pocit, že říkal by pan Ujčík tu úctu mu zakle v těch, a toho podle mě dráždilo ještě víc, když si to někde přečet, jo. A ten zápas, podle mě, myslím, že to byl sedmý, byl rozhodující, že Vítkovice vedli a tam někdo z Vítkovic netrefil prázdnou bránu. Štefanka, mám pocit. A potom dali Pardubice dva góly. Shodou okolností jeden dal Bartek, jeden dal, mám pocit, že to byla Rákos. To je úplně. Jo, ale tohle přesně bylo, to jsou ty momenty playoff. Jo. To je to, co já nikdy nezapomenu. A to bylo možná naposled a myslím si, že to už asi nezažiju. To, jak to ty lidi vůbec nečekali. Jak se chvěly ty betonové tribuny, jak jsme tam byli v tom prescentru a ty cítili, jak se ten zimák vlní, jak ty lidi všichni skákali. Neskákali ten kotel, co stojí, ale všichni. Jo? A to bylo fakt jako hodně silný. Miloši, funguje to ještě dneska taky takhle, vlastně, že se během té série třeba jste schopný dostat těm protivníkům do hlavy nebo někdo zase z nich vám, že víte, že tam prostě máte ať už výhodu nebo nevýhodu nějakou psychologickou? Já myslím, že jsou typy hráčů, kteří tady toto umí a nesmí se to přehnat, aby to nebylo
že by chodili, že by byli vylučováni nebo takhle. Jo. Určitě tady tu práci zastává výborně za mě v Třinci vožení lek. U mě ve Vítkovicích to byl Marek Kalus, možná i Laky, když se prostě usměrnil do určitých mantinelů. A, nebo v Hradci Okuliar, v Brně je to Pospíšil. Jako je spousta tady těch hráčů, kteří se umí smoly. To samé. Jsou hráči, kteří se umí dostat pod kůži v tom dobrém slova smyslu a jako trenér upozorněte na ty hráče před zápasem, v sérii, jakkoliv, ale i přesto ten hráč to někdy neunese proti němu. Jo? Když je zkušenější a umí zarejt, umí udělat ten správný threshold, když už veme, a nebo zajde do někoho, tak je to nepříjemné a je to o té silné osobnosti zase toho druhého hráče nebo mužstva, jestli to ukočíruje nebo ne. Loňská série pro mě, co jsme tady udělali ve Vítkovicích za fantastickou práci, nikdo už nevěřil v sérii s Hradcem za stavu 3-0, že by se vůbec to mohlo někde pohnout, ale při prvním vítězství jsem něco, i s Radkem Filipem nám něco říkalo, ty blaho, to není konec. To normálně není konec, tam se něco děje. A myslím si, že jsme to dotáhli úplně až do, nebo nedotáhli jsme to až do konce, protože jsme prohráli v prodloužení doma s Hradcem 7. zápas, ale to jsou ty momenta, teď se to říkám, momentum, jak se říká v angličtině správně, kdy se to prostě někdy to takhle cítíš, jo, to je ten moment, teď se to musí zlomit a teď to půjde úplně jiným směrem. Nepokaždé se to povede, ale určitě bychom zapátrali v historii, i nedaleké historii, že se to stane. A ti hráči, ty chceš mít v manšaftu. Protože, a znovu, je to o těch zkušených. Já nevím, jestli tohle dokáže mladý hráč. Když tam pošleš 20-letého kluka, který bude vyjančený z toho, že hraje první playoff, tak asi těžko bude jezdit do brankoviště a říkat nedomluvilovi, příště tě tam sejmu, uvidíš, že toto bude hruza. Jo, to si nemyslím, ale... zase to bude o těch borcích, kteří prošli ty bitvy, kteří jsou prostě otrli tady v těch momentech a ví, že tam vjedou, ale odjedou pryč a frustrujou to mužstvo. A to je velké umění. No Mikeš byl taky mistr trash talk. To myslím, jsem přesně tady... chtěl říct, jako co byl tvůj takový nejúčinnější trash talk? A já jsem chtěl zrovna říct, jak Miloš říká, příště tě sejmu, to bude hrůza. Ta volba slov bych skoro řekl, že je... Play-off slovník vyloženě, vej, takovej. Tam se takhle mluví před tou bránou. To je rozhodcovský zápis. Redigovat. Tuhletu volbu slov by se schválil i pan Špaček, že? Před play-off. 100%. I manžetové knoflíčky, když jsi toho přesně, měl. Přesně, ne, tak trash talk je základ. To jako, já si pamatuju, když jsem hrával já, tak mě zrovna Petr Bříza mě jako přímo nesnášel, protože jsem lezl do brankoviště a dřív my jsme do těch golmanů mohli různě jako do hokejky jsme jim bouchali, dřív to fakt bylo jiný. A vím, že Břízka vždycky na mě řval něco přes tu masku a já ještě jsem se vždycky o to, že říkám, ty co toho mumláš, já ti vůbec nerozumím. A byl vždycky jako vytočený úplně do běla, no, ale tak jo, musíš, na někoho to funguje, na někoho ne, no, někdo tě pošle tam a vůbec tě jako nevnímá, dá ti úplně nevšímáka a někdo prostě vidí, že se s tebou začne hádat a to je výhra v podstatě. V momentě, kdy ho vtáhneš do té hádky, do té výměny, no tak jsi vyhrál v podstatě. To chceš, jo. Aby on začal myslet na tebe. A honí tě tam vidí. No, já nadává ti a přemýšlí na té střídečce, myslel, aby přemýšlel nad hrou, tak přemýšlí, co ti udělat a co ti říct a to jsi vyhrál, no. Kluci, můžu do toho ještě? Mě totiž teďka úplně napadla parádní historka, jako co jsem tady měl v Vítkovici. Trénoval jsem Sam Bitten, se jmenoval. Dneska hrám, myslím, někde na farmě. Byl to kluk jako Kanaďan, přišel z Poruby, ale přesně dělal to, co mu trenér řekne. On byl takhle naučený. A my jsme hráli proti Olomouci a hrál Krejča za ně. A já říkám, hele, dneska prostě tě nezajímá nic jiného než Krejča. Tak on v první třetině jezdil a říká, a můžu se s ním porvat? Can I fight? A já říkám, ne, prostě jenom s ním jezdí a tady byl. A ten Krejča
Hoši, to je neuvěřitelné, on to prostě neustál a řekl mu jednou na buli. Poslouchej, víš, že hokej se hraje s pukem? takže jste vyhráli s tuhle taktikou. My jsme je porazili díky tady tomu, opravdu. Jako to byl klíčový moment, že ten sen to zvládnul neskutečně. Samozřejmě já mám k tomu i jiné historky, kdy jsem třeba jako trenér trénoval Zvolen a hlídali jsme Ziga Palfiho. Marek Dubec ho hlídal a samozřejmě Zigi byl chytrý hráč, postavil se do své třetiny a Dubec stal s ním, že my jsme nemohli do třetiny, protože by byl offside. Takže zase to byli jiní pásci. Ale tady toto jsem si, jak jste mluvili, normálně vzpomněl. A to je přesně ten hráč, který, jak Mikeš řekl, dostaneš se pod kůži a to hráče to dostane hotový auto. A já si myslím, já jsem přesvědčený o tom, že díky tomu my jsme tu moc vyřadili, protože Krejčan nebyl takový, jako byl v té základní části. Aha. No já jsem řekl 4 součásti playoff binga. Zapomněl jsem na něco takového zásadního, nebo ještě jsem si říkal, že ten pátý faktor nechávám, ale Ryšavko, ty jsi taková kreativní mysl. No takhle to vykulit na mě, abych něco rychlého vymyslel. Nebo jo? Jako jestli máte vy něco, pánové, něco takového, bez čeho se to playoff za vás neobejde? Bez dobrých rozhodčí. To je pravda, loni se to dost řešilo teda, to je bude fakt. Bude zas. Hele, ale ono to nejde jen o nás. Já jsem se třeba teďka koukal, je velká aféra ve Finsku, že tam Grönborg byl hrozně sprostej a vynadal rozhodčím a byl prostě choval se jak hulvát, tam řešil a zase, že ty rozhodčí to nezvládli. A cítíš, jak se to blíží do playoff a najednou všichni si těch rozhodčích nějak víc všímají. Mně to jako obecně třeba trošku to jako vadí, protože já si jako, když se na ten hokej koukáš, tak jako já tam ty chyby vidím i v té základní části. Jen je jako zajímavý, jak ta sezona ti někam míří a když po tom úspěchu, titulu, jak se ti ta sezona láme, rozhoduje, tak najednou to víc řešíš. Jo? A mně přijde hrozně zajímavé, jak všichni ty kluby a všichni majitelé najednou začnou hrozně řvát a jak ty rozhodčí jsou špatný. No ale zase tak dobrý, tak s tím něco udělejte, ne? Jenže přijde léto a pak se zase všichni jako poplácají, že to je dobrý a jde se dál. Jo? A tři čtvrtě sezóny to nikomu nevadí, že tenhle ten mladý rozhodčí je třeba arrogantní na to hráče řve. Nikdo o tom nemluví. Začnou o tom všichni najednou mluvit až playoff, že to najednou všichni zjistí. A teď to je přece celou sezónu. Za stolik se to teďka během té základní části neřešilo, faktor rozhodčích rozhodně ne tolik, co v playoff minulé sezóny. Miloši, vy jste to taky zažili, majitel se do toho tehdy docela opřel. Máte pocit, když se na to koukáte v této sezóně, že bychom se mohli v playoff dočkat lepších rozhodcovských výkonů než v té minulé sezóně? Těžká otázka. Je tam spoustu emocí, jde úplně o všechno a nemyslím si, že máme, ale to nemluvím jenom o nás, jako asi to bude i v Evropě, najdete dobré rozhodčí, špatné rozhodčí. Není to jednoduché v momentu se rozhodnout, prostě někdy vždycky někdo bude možná trošku poškozen. Jo? A v tom playoff to vygraduje jednou tolik, protože tam jde opravdu o hodně. A nemají to jednoduché, jo, ale za mě vždycky bylo, jak už se potom šlo do semifinále a mluvil jsem s Ladou Pešinou, tak jsem byl prostě názoru, ať vyhodnotí 4 nejlepší rozhodčí, kteří byli a ať se prostě točili. Já vím, že to je náročné pro ně, mluvím o hlavních, ale k tomu patří dneska i Čárovi, protože i tam se dá udělat spoustu chyb. Je to práce, je to lidský faktor, který asi neovlivníme nikdo, ale ta zkušenost těch starších, samozřejmě máme profíky, možná jich není tolik, ale buďme rádi, že nějaké máme a musím s váma souhlasit, že letos nevidím, že by byly až nějaké velké excesy, když teď mě napadl Olomouc, vlastně tam exces jeden byl a vezmu mě taky, jo, ty srpecké hole. Takže je to, není to jednoduché, je to téma na strašně dlouho a s kompetentníma lidma. Máš k tomu ještě něco? No, mám k tomu. Miloš říká, vyberte 4 nejlepší rozhodčí, ale každý klub může vetovat rozhodčího. Nevím, jestli jednoho, dva, to nevím. Můžeš říct, že některýmu ty nevyhovuješ jako tým, takže zmíníš třeba 2-3 jména. No a teď si vem, jsou tam 4 kluby,
Dejme tomu, když budeme mluvit o semifinále, jsou tam 4 kluby, každý vetuje jednoho a vím, že no jo, je to tak a řekneš, tíhle dva mě taky nevyhovujou a už se k tomu takhle přistupuje. A taky vím, že a jsem to zažil, že bylo, hele, budem vetovat tohohle rozhodčího, protože on je hrozně dobrý. A my nechceme hrozně dobrýho, my chceme trošku, aby tam byl ten bordel, aby tam byl ten zmatek, aby to ten rozhodčí nezvládal, aby podlehl atmosféře. My nechceme toho nejlepšího, který si tě jako, jo, který je ten dobrý, který tomu nepodlehne. Toho my nechceme. My chceme, když na něj 8 tisíc lidí zapíská, aby to z něj vypadlo a zbláznil se. Takže on, těch faktorů, podle kterých se rozhoduješ, je strašně moc. No ale já třeba jen doufám, že jim teďka hodně pomůže to, že můžu se jít podívat na video u těch problematických zákroků, které jsou fakt jako jsou za hranou. Možná nás to bude třeba štvát trošku, že tu hru to ještě trošku zpomalí, ale na druhou stranu byly to vždycky věci, o kterých jsme se hrozně dlouho bavili, debatovali, měli za tohle ho vyloučit dokonce. Ne, byl to čistý hit, je fér k těm rozhodčím, že se na to nemůžu jít podívat, protože ta hra je fakt tak rychlá, že to nepostřehneš, když tam seš ve čtyřech, to nejde. Dobrá. Když co, můžu k tomu ještě? No, rozhodčí mají, jasně, ono to vypadá, jsou tam 4, jo, já taky jako trenér občas, ty vole, jste tam 4 a nevidíte to. Ale oni mají jasně rozdělený místa, kdo kam kouká. Takže oni opravdu v některých těch, jo, místech stále se ti něco fakt, mimo hru. Fakt to nemůžou vidět. A pak řekneš, hele, tak se ptej čárovýho. Ale zase čárový mají zase svoji práci, jsou v ní velmi, velmi dobří, mají specializaci na tu svoji práci. A zase tyhle věci neumí kolikrát posoudit. Takže není to easy, ale stejně po nich furt budeme řvát. Nějaký trash talk tam taky proběr. Dobrá, hoši, potřebuji nějaké kanadské vody, abych tak řekl. Miloši, děkujeme vám moc krát. Ještě úplně na závěr, my vás pak už propustíme. No, v Ostravě se stmívá, koukám. Že jo, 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 přesně mít. Tak. To umělé osvětlení už vám tam jede. Asi bouchl komín někde. My se vás ještě zeptáme, my to tady dojedeme, top 5 hráčů pro playoff, pro vás, ta jednička v současnosti v české extralize, koho byste fakt jako nejvíc chtěl mít ve svém týmu? No, jak jsem řekl, jako je to hodně o golmanovi, Kaca určitě, ale i ti třinejští útočníci, Vožuch, Ružan Nestrašil, velká síla, Sedlak, Pardubice, Okuliar, Hradec, za mě Marcinko nezapomenou, taky Brno. Takže těch kluků je hodně, já bych to do 5 bych to asi nenatlačil, ale tady to je takové, co mě v rychlosti napadne, že bych do toho šel Marek Kalu, Svítkovice, to samé. Fantazie. Díky moc, Miloši, mějte se skvěle, přejeme vám hodně úspěchů, štěstí a zdraví a všeho. No a strašně moc děkujeme taky za to, že jste si na nás dneska našel čas, bylo to super. Díky moc. Díky moc. Jo, a děkuji za pozvání, mějte se. Ahoj, mějte se krásně. Tak pánové, Miloš Holaň, super, za mě jako skvělý věci z něho padaly a fakt jako takový, který bych třeba nečekal v tom přístupu v playoff, přístupu k těm hráčům. O to já bych čekal, protože Miloš, když se rozjede, jako, tak to stojí za to znáte, zase. Vy se znáte, že? Jo, dlouho, dlouho a jsem zvědavý, kde bude trénovat příští sezonu. Co bys typoval? Těžký. Taky jsem zvědavý. Myslím, že někde určitě bude. A někde nějaká dobrá adresa asi. Ale zájem o ně bude, to je jasný. Mohli jsme se vlastně ještě zeptat. Mohli jsme se zeptat. Ne, to už určitě by nebylo. Určitě by nám to řekl, víš. Za prvý, to by nám řekl, to prostě určitě kdy jindy než teďka, že jo. Nebuďte slušnej. Zavoláme ještě zpátky. Jo. No každopádně projeli jsme teda to playoff bingo. Mikeši, ty bys tam ještě přece jenom dal jeden faktor, takže bys to hrál na 6, ne na 5, ale... Já bych tam dal ještě atmosféru a domácí prostředí, proto se o to domácí prostředí bojuje, o ty umístění a je to, může to být velký rozdíl právě i s ohledem na rozhodčí, na tu atmosféru, na ten tlak toho pomyslného 6. hráče na ledě. Jo, takže já bych tam dal ještě domácí prostředí, který může taky pomoct. Jeden klub, kde cítíš deficit a kde naopak cítíš největší přednost v tom domácím prostředí? Deficit, myslím si, že Sparta v tom není zatím ideální. Mohlo by to být lepší, i když na tom hodně pracujou, nebo aspoň co vidím na sockách, tak na tom hodně pracujou, to se mi líbí, Sparta je v tomhle dobrá. No a samozřejmě já teď je nechci protlačovat, ale všichni víme, když
když se to spustí v Pardubicích, tak, tak jako ten tlak tam je jiný. No. Já řeknu jiný kluby, ale tam, abych neopakoval Pardubice, tak řeknu Brno, protože tam je fakt za mě unikátní to, že ty máš kotle na obou dvou stranách za oběma dvěma brankama. Když rozjedou to pražský k. Ty když rozjedou úplně cokoliv, tak když ti to hučí z obou dvou stran a ty máš, ty jako máš toho nepřítele všude, tak to, pro, to musí být jako... Nebo naopak pro ten domácí tým je to úplně super, že jo? Že ti to žene úplně odevšať, jo? Pak můžeš zase na druhou stranu horší, možná lehce horší akustikou zmínit Vítkovice, že tam taky, tam musí být fakt sfanatizovaná celá hala, aby to teda dělalo ten kýžený efekt. To je krásná, takový architektonický, jasně je to nádherný, ale abys tam vytvořil peklo, tak je to fakt těžký, protože jak vidíš ty velikánský stropy, vidíš jako hrozně prostoru a... Je to jako, fakt jako, že to je hala, kde je to cítím, pěkný, jako, že pěkná stavba. Jako nejvíc prostoru vlastně z těch, co nějak znám v Česku, možná spolu s tím Outučkem teda, upřímně řečeno. A tam mě to přijde ještě takový jako monumentálnější v něčem, nevím vlastně, jako tím, jak je to rozlezlejší trošku víc do boku. No dobrý, tak jo, pojďme teda na tu pětku, respektive šestku hráčů. Blue line. Mám začít. Pojďme od brankářů. Tak od brankářů. Hele, já jen celkově řeknu, že mě dal fakt velkou práci, abych tam jako nedal celou pětku Střince. Jako, protože když o tom přemýšlíš a chceš mít hráče pro playoff, tak koho jiného bys tu dával než vítěze, že? No jako, jedeš to dobře na tu empíry, to je pravda. Je to těžký, ale já jsem se snažil, aby jsme to trošku rozřízli. To Empire, jo. Jo, aby jsme to rozřízli. Imperium. Takže... aby jsme to rozřízli, tak Ondřej Kacetl. No že? Samozřejmě. Jako tam za mě jiná volba v tuhle chvíli být nemůže. Že i teď bych ho bral, i když já jsem nedávno říkal, že nevěřím tomu, že on to znova vytáhne, jo? Ale když si to vezmu, tak on dostal 3 góly za 10 minut s Pardubicema, tam střídal, ale od té doby má v tuhle chvíli podle mě 5 zápasů, jestli si to dobře vybavuju, kdy dostal maximálně 2 góly. Zase přichází na ten svůj mod, že to, a nejen on, i celý Třinec, ale on do toho prostě tak nějak sedí a asi je to zase možný, že jako koho jiného chceš dobrá než vítěze, že jo, asi. Já to mám takhle. Tak jelikož nemůže být jiná volba, tak to přeskočíme a já nebudu mluvit. Strašný týmový začátek. Obrovská kvalita, strašný týmový začátek, už by vás to mohlo trknout. Za posledních 20 zápasů aktuální forma 3. místo. A 10 zápasů 3. místo a 5 zápasů 3. místo a je tam takzvaný FF faktor a je to Fleck a Furch. A to je můj golman, kterýho já bych teďka dal do playoff, do svého týmu. Protože neskutečný byl i na začátku, ale ten tým nešlapal, pak byl zraněný, jo, nechytal nějakou dobu a teď prostě namíchal dobrou maltu, zabetonoval, dohodil to na ty cihly a prostě se to odráží. A zase je to brankář, který, je, podle mě to je hrozně důležitý, že ten brankář, který už si k tomu čichnul, že už vyhrál. Jo, což třeba bylo zajímavé, že i když vyhrál švédskou ligu, tak oni jo, taky ani nečekali, že bude tak dobrý, protože oni ho nepodepsali, že oni podepsali jiného brankáře a pak byli vykulený z toho, jak, co on tam předved. A může hodně komentě pomoct. Souhlas, taky hrozně dobrá volba. Tady silný jména. Obrana. Pojďme teďka od tebe, Mikeše. Já zvolím, první obránce je pro mě jistota, umí všechno, mluvíme tady o něm vždycky, ale to si myslím, že by ho tam dal každej. Peter. A je to Čero. Jo, takže Peter Čerešňák. Hej. Spochybni to, že jo, to... Já jsem váhal mezi Čerešňákem, můžu to rozvést takhle lehce? Pojď. Já jsem váhal, nebo měl jsem 2 adepty a to byl Jeřábek a Čerešňák. Oba dva velmi kvalitní, oba dva prostě nespochybnitelní, nahoře v bodování, umí všechno, ale Čerešňák, a to jsem hodnotil u všech 5 hráčů do pole, plus 25 a pouze 14 trestných minut. To je teda masakr. 14 trestných. On je fakt skvělý pozičně. To je, on ví, kde má stát, kam má strčit hokejku. Skvělý hráč. A co to máš dál? Řekni jo, celou, i druhýho. Řekni celou i druhýho. Obranu. Pojď celou. Tak druhýho obránce jsem zvolil, abych měl spíš střelce. Čerešňák umí, ale druhýho jsem volil spíš střelce. Plus 14 v plus minus. Pouze 14 minut taky trestných, ale 16 gólů.
Daniel Gazda. To je můj druhý back. Zajímavý jméno. Ryšavko. Zajímavý, že jsme zvolili úplně jinak obranu, ale šli jsme na to úplně stejným principem. Já jsem totiž Petra Čeršňáka jsem o ním přemýšlel taky dlouho, ale pak jsem si říkal, že já bych tam radši toho prvního obránce, který mě to tam bude, který mě to spíš zavře a na druhou stranu umí i ten puk předat a neskazí mě tu kombinaci, ale bude hrát jednoduše, tak jsem si zvolil Marinčina, Střince. A on na mě taky působí jako takový ten pravý válečník. A k němu bych chtěl Střelce, obránce, který je ofenzivnější, a tam já volím Petra Zámorského. Protože on za mě a za poslední roky se mění. Že dřív já jsem ho fakt vnímal jako takovýho, a to nemyslím blbě, ale jako sobce, který hodně kouká na svoje body, na svoje čísla, na to, aby si vystřelil a teďka na mě působí, že je víc a víc týmovější. Zvládne ti odehrát klidně 30 minut v tom zápase, což v playoff bych potřeboval, přijdou ti dlouhatánský prodloužení, že jo, a pořád má dobrou střelu. Když hrál ve Švédsku, tak tam ho dávali na oslabení dost, kde on si tuhletu disciplínu ošahal. Vůbec bych se nebál, že by mě klíčovýho obránce v playoff zvládnul. A jak říkal Miloš Holáň, je ten starší hráč, mu 32 mám pocit, takže ideální doba pro Petra Zámorského. Škoda, že nehraje v silném týmu, že ho asi neuvidíme třeba v semifinále. Hezký. Já myslím, že jsme oba nevybrali úplně špatně, co? I když je to jiný. Ale jako překvapilo tě to, jak to vybrala Ryšavka? Překvapilo. Překvapilo. V čem? No, protože bych to vybral jinak. No ne, ale když bys to měl ohodnotit teda ze svého pohledu, tak v čem je ta tvoje dvojice obránců silnější? No dobře, tak a teď si to vem, jako, jak my to děláme. My tady vybíráme hráče a pějeme na ně ódy. A teď chceš, abych já hejtil jeho hráče, abych tady pomlouval, hele, vem si, že to my vybírám, neudělám. Hele, vybíráme nejlepší z nejlepších, takže já myslím, že to nejde jako vybrat špatně. Pojďme si říct, že těch hráčů bychom mohli vybrat 20. Víc. Jo? Fakt, já jsem měl i golmany Frodl. Frodlíky prostě má skvělou sezónu. Skvělý čísla, nejlepší, nejvíc zákroků a tak dále, tak dále. No ale prostě nevešel se mi, nedá se nic dělat. Takže my musíme prostě být úsporný a vybrat jenom a je 5. Potřeba si říct po 150, že ta extraliga je fakt teďka nejlepší za poslední dobu, takže ono je opravdu z čeho vybírat. Jo? Nevybíráme špatný, vybíráme fakt dobrý. Přesně, já jsem strašně rád, že jsem hrál extraligu v té době, kdy tam byli hrozní hráči, takže jsem se mohl prosadit i já. Strašně počkej, děkuju. Počkej, ta sezona 4-5 nebyla tak strašná. Jo, přesně tak. Dobrý, tak pojďme teďka možná u toho útoku. To zvládneme podle těch jednotlivých pozic. Pravý křídlo? No, já bych dal na křídla, nebo tak dáme křídla. Dáme křídla, pak dáme centra, ne? Já jsem nevybíral typicky jako levý křídlo, pravý křídlo, jo, centra. Já jsem vybral 3 útočníky. Ale zase v play-off to je jak na olympiádě. Tam se ti to poskládá, ať máš jakýkoliv posty. Umí, přesně, to je úplně jedno. Takže prostě je tam šoupne a je to. No ale jako v té vaší pomyslný pěci, tak dobře, jsem to myslel. Ale fajn, nemusíme to takhle dělat. Tak chcete to vystřílet 3-3? Nebo tak půjdeme po jednom? Tak pojďme říct rychle 3-3, ať já neřeknu jednoho a on ho má na jiný pozici, jako to bylo minule. Tak jedem. Já začnu? Já začnu. Voženílek, Chlapík, Sedlák. Růžička, Sedlák, Voženílek. Já jsem věděl, proto jsem to řekl, že jsem věděl, že Vožuch tam bude na obou stranách. Jo. Tak tady už máme 2/3 schodu, tak pojďme, kdo je pro vás number one? Voženílek je pro mě number one pro... Teďka v tuhle chvíli, když vidím... Mika škroutí hlavou, tam bude mít Sedláka číslo 1. Ne, já mám 3 jedničky. Jo, ale já tam nemám jasně vůbec 1, 2, 3, neumím jasně, to říct. Ale když se mě na to tak ptá, tak já řeknu, že Dan Voženílek v tuhle chvíli. Tak pojďme začít od něj. Pojďme od něj. Hele, já jsem si fakt myslel, že ta minulá sezona byl jeho strop. A mě jako dostává, že on je ještě lepší. A nečekal jsem to. A má opravdu dobrou formu. Tak to jsem opravdu ne, nečekal jsem tohle, fakt ne. Každý týden to můžeme říkat. Jo. A já mám na něm hrozně rád to, že ty víš, jako Pavel soupeř si myslel, že Voženílek už se půjde tuhle sezonu jenom vyprdět.
Přesně tak. Ne, když tady, už je to ten voží to tady teďka vůbec nemělo zaznít. To má za sebou. To tady vůbec nemělo zaznít v tomhle pořadu. Já nevím, co to sem taháte. A přitom my se z něj můžeme doslova poprdět. No přesně. Ano, je to tak. Božuch, skvělej. Skvělej. Mně se totiž na něm líbí, že ty jako soupeř víš, že on tam přijde a bude tě prudit. Jo, to, ty se na to fakt chystáš, ale on přijde a fakt tě prudí. A opravdu tě vytočí. A kromě toho on ti dá ještě ty góly. Kromě toho on tím tou prací před brankou ti nějaký góly nachystá. A pro mě je to fakt skvělý hráč do playoff, i když si vzpomenu na to, co tenkrát předvedl v Českých Budějovicích. Jako, ty máš zlomenou čelist, máš tam, drží ti to na těch gumičkách, ta huba, tyjo. Ty, nevím, žereš kaše, všechno možný. A stejně se vrátíš do playoff. To je jako, sorry, ale tohle to nedokáže nikdo jiný, podle mě. To musíš být Terminátor, nebo nevím, fakt. A tohle to je přesně klobouk dolů před tímhle a to on v sobě má a takového hráče chceš mít v týmu. Hmm. Uvidíme, jestli v playoff budeš rád kaše. Samozřejmě. Drtit kaše. Třetí v bodování, třetí v gólech, suverénně nejlepší forechecker v lize. Hmm. Suverénně. Dlouhatánský. Jo, umí předvídat už, jako co ten back asi udělá, co na něj hraje za habaďuru a on hraje ještě jinou habaďuru na něj zase. Nejlepší forechecker jednoznačně. A i to image, jakou k tomu má, víš, takový ty dlouhý vlasy, ten knír, jako pro ty média je to nádherný, ty fotky, když vidíš, jo, jako celý to hraje, jako komplexní ten balíček, je geniální úplně. Hmm, hmm. No, druhý jméno, na kterým jste se shodli, Sedlák. Pojďme začít od tebe, Michale. Musíme říct, že to je Lukáš Sedlák. Samozřejmě. Jo, aby si nemyslel Zdeněk Sedlák, teďka trenér z Lína, že vzpomínáme na něj. Že ho vytahujeme Sedlo dobrý, nebo ty včerejší Sedláci. Jinýho. Hele, já už jsem to možná říkal někdy, proč je Lukáš Sedlák tak dobrý v Pardubicích. No, je to bohužel, je to naprosto jednoduchý, ty geniální věci bejvají jednoduchý, protože sedí na mým bejvalým místě v kabině. Fakt? Jo. To se nemění, jo? To, já jsem se, že už to jako dávno rekonstruovali. To teda. Prostě je něco jako Cimrmanova židle, že kdo si na ní sedne, tak má záblesky geniality, takže nemáte za co. Chci říct, že i my dva, kdyby jsme se tam posadili, tak něco tam přejde. To já nevěřím. To, v létě to budeme zkusit. Byste mohli chytit něco ze mě, ale nevím, jestli by to bylo dobrý. Nechci vás zkazit. Je to dřevěný, aspoň doufám. Takže tam bych to jako odpálil takhle vtipně, ale Sedlák je trošku podobný typ jako Voženílek, je to pracant, ale do toho má i ty geniální věci jako technického rázu. Pojďme si říct, že na posledním mistrovství bylo jasně vidět, že on a chytil jsou úplně odstřelený od všech. Hmm. Takže tam si pojďme říct, jako kde je jeho úroveň. Jo? Jeho masterclass je prostě obrovský. A teď potvrzuje to, měl teď nějaké zranění a tak dále, ale furt, kdyby nevynechal, já nevím, 10 zápasů, tak furt by byl někde v bodování top 5, top 6, takže je to úžasný hráč. A kromě toho, že je technicky zdatný, tak je to i brutální pracant. Hmm. Takže umí i ten forček, umí dohrávat, umí, opravdu má, nenajdeš tam moc slabin. Má on vlastně jako za sebou, kolik má titulů v kariéře? Podle mě jeden, protože vyhrál na farmě Columbusu. Což se ti taky hodí? Ne, mě jde jenom o to, jako právě jestli na rozdíl třeba od Voženílka, Růžičky a tady těchto z těch všech jako velkých útočných mágů, jestli třeba mu nechybí nějaká ta vítězná zkušenost. Třeba. Ne, nechybí. Zná to. A navíc on má v sobě přesně tu pracovitou náturu, když se s ním třeba baví hodně hráčů, ohrne nos nad Johnem Tortorellou, že? Jak je to náročný pes a jako psychopat svým způsobem, on ho má rád. Protože podle mě má ten fairway přístup k tobě, když se ti to nepovede, no tak tě strašně zjebe. Jo? Když se ti to povede, tak ti řekne, že to bylo dobrý, ale bacha na příště. Že jo? Jo? Tam vidí, že by si takovýhle hráči, takovýhle jako dominantní hráči, by si třeba o sobě mohli myslet, že jsou dominantní a víš, takový, jak vidí, že jsou jako na hrušce, jako svým způsobem arrogantní, on není. On tam z něj opravdu cítíš tu pokoru, ví, co ten klub si o něj žádá, ví, že on má být nejlepší, ví, že od toho tam je placený, neříká, že ne. A tuhle tu roli on přijímá a chce to
prodat. A navíc, jak říká Mikeš, zápasy mu chybějí, ale furt si myslím, že se může stát nejlepším střelcem extraligy ještě. Což je taky dobrý. Podle mě má našlápnuto na to taky slušně ještě. Hmm. No a ty jsi to potom, Mikeši, myslím, nějak diplomaticky završil, že jo, trio z těch tří největších klubů, že jo, Sedlák, Voženílek, Chlapík. Říkám to správně. Zakončil, že jo? Jsem Chlapíkem, tak jsou to pro mě největší favoriti na titul, tyhle ty tři kluby. Samozřejmě překvapení může být vždycky. Nevadilo by nám, že jo, to překvapení, že to je to, o čem je sport, že jo, že se může všechno převrátit úplně na ruby, ale Chlapík je zase ten, kdo by tu Spartu měl případně k tomu titulu dovíst, že jo, na koho bys měl spolíhat jinak. Samozřejmě těch hráčů tam je Kotel, dobrých, zase bys mohl vybrat jako další, já obdivuju Řepíka dlouhý roky, ale prostě myslím si, že už je čas, aby ten tým ovládl a táhl na svých bedrech Chlapík. Hmm. A určitě k tomu ty dovednosti a schopnosti má. Hmm. Pavle, Koc a měl ty. No já tam dal toho chlapa Střince, Martina Růžičku. A to, the guy. To je proto, kdyby těm dvou náhodou, jako, aby dodal trošku ty pozitivní energie do té liny, aby jim tak jako v dobrým připomněl, tak jak říkal Miloš Holnice, takový, pánové, nebudeme špatně nahrávat do hokejky, aby jim to takhle někdo řekl. Takže hezky. Taková valcha. Ne, jako je s ním těžký hrát, ale Dan Voženílek to umí s ním hrát. Teda mimochodem, jako pardon, že do toho skáču, no, ale poslechněte si Zbyňka Irgla, jak mluví o Martinu Růžičkovi, protože samozřejmě tady naše sesterská odrůda zimáku, tak tato probrala mistrovství Martina Růžičky jako do mrtě a Zbyněk Irgl, teda musím říct, jako teda smekám, jakým způsobem on to dokázal popsat a bez jakýhokoliv nějakýho, samozřejmě on ho nějakým způsobem, neříkám jako viď? Vystrnaděl i společně s Václavem Varaděou, ale to, jakým způsobem on vlastně bez nějaké záštím nebo bez čehokoliv dokázal popsat, v čem je jeho kouzlo se vším všudy, co k tomu prostě v tom hokejovém prostředí patří, tak to teda jako fakt čumím. Jako ta schopnost sebereflexe, to mě teda přišlo úžasný. Souhlasím. Takže Zbyňo, díky moc za to. Velmi dobrý a přesně proto, co Zbyněk i říkal, já Martina Růžičku hrozně uznávám. Když jsem se s ním několikrát potkal, jsme s ním dělali velký rozhovor, že s Ondrou Kuchařem jsem do zimáku, z něj cítí, že to září a pořád. A to je ono, nedával by ho tam vůbec za zásluhy, protože za to všechno, co dokázal, jak vyhrál titul, jasný, ale on je pořád dobrý. Pořád je to ten hráč, který ten zápas rozhodne, pořád má skvělou ránu z první, pořád to tam je, umí i nahrát, jo, štve ho jakákoliv nedokonalost, proto já bych ho v tom playoff chtěl mít. A proto já jsem si i říkal, že právě to navážu, že Voženílek s ním umí hrát a Sedlákovi tyhle ty typy nevadějí. Jo? Když mu nevadí John Tortorella, tak mu nebude vadit ani Martin Růžička. Krásně to jste, chlapci se stavili. Já bych ještě dodal, abych teda dokreslil, proč jsem tam Růžu nedal, přestože automaticky ho tam zařadit můžeš, tak prostě v plus minus je slabý tady v té konkurenci, protože Vožuch je plus 20, Chlapík plus 28, Sedlák plus 24. A já prostě na tuhle charakteristiku, nebo na tuhle statistiku chci v playoff slyšet, protože je to, kolik nosíš v 5-5 úspěšných a neúspěšných zápasů. Ty svých mini zápasů. Ne, vůbec mi ta analytika, vím, kam míříš. Já ti tam objednám ještě audienci u kolegy Papouška. Ale určitě to nebude to diametrálně odlišný. Nebude to diametrální rozdíl. Hele, víš, co tam hraje největší rozdíl? Prostě to, když chodíš do koncových zápasů a chodíš hrát 6-5 a ty v tu chvíli, najednou ti tam třeba může naskákat třeba 4-5 minusů ti tam skočí, protože dostaneš gól 6-5, že? Plus 28, plus 24 a Růža, jestli se nepletuje, plus 7. No vidíš. To nedoženeš. Tak může mít třeba plus 13. Jo, znova říkám, těch hráčů nahážem plný vagon, těch skvělých, dokonalých, který chceš mít. Jo, jasně, z tohle pohledu určitě. Já jenom říkám, proč jsem takhle rozhodl.
koukejte se, snažit, ať mám někdy pravdu. Já mám ještě tři žolíky pod čarou. Jo, já jsem si říkal takový jako zajímavý... Na tajňáka. Připravil, aby bylo zase zajímavé. Ne. Bonusový obsah, který zavřeme. Jako. Který zavřeme, přesně, a teďka... Ale my to fakt zavřeme, jako to se nebojte. Jasně, oni to smažou. Ale já jsem si právě třeba říkal, jako, že jsem i snažil najít jako někoho, kdo je hrozně dobrý, a doby by měl být hrozně dobrý, ale asi ho tam primárně nedáš do té první koule, že jo. A tak pojď, vysyp to jenom rychle. Tři jména. Mě by hrozně v playoff, já jsem zvědavej a myslím, že to bude jeho playoff, že by mohl být Jan Ščotka. Což je přesně takový ten prototyp moderního beka ve stylu, že hraje dobře dozadu, neskazí nic dopředu, vlastně o něm tolik nevíš, ale do toho playoff mě se jako hodí. Mm-hmm. Jo? A to minus má... 4. Ale jak to má naspomnět, ty dobrý, přesně. No nevím, plus, minus, ale já jsem ho měl v hledáčku taky, ještě ty má skvělou sezónu. No. To jako je jedna z tváří komety, ale... Ale to je plus minus. Když v tom playoff se říká, že začíná od nuly, ne? Tak po co jde? Co tam táháš plus minus? Už mlčím, pardon. Příště pojedeš podle kartiček. Jo, dostaneš mít karty. Žádný plus minus. Hele, pak je takovej X-faktor pro mě trošku. Tomáš Zohorna do playoff. Pokud ho někdo udrží, aby nechodil na trestnou a nedělal jako blbosti a pitomý fauly, tak přesně to je ten hráč, který ti v té hlavě sakra vrtá. Jo, umí ti tam udělat, vyklínovat všechno možný. A je to fakt, na ledě je to fakt hajzl. Což, proč ne, takový hráč tam chceš. A ještě Ondřej Kaše. Což, když vidíš ten Litvínov, co on tam umí spustit za ten bugr, když je na ledě. Jo, wow. Ale... Taky plus minus mě odradilo. Samozřejmě Ondra Kaše je hvězda ligy jo. A taky tam patří. Tak já tři žolíky. Taky je má. Ne, to jsem vymyslel teď, pokud ty jsi mluvil, tak říkám, tak sakra, nemůžu zůstat pozadu, že? Dobře. Ale budeš mít to poslední slovo. Mí tři žolíci, teď podepsám smlouvu a míří jako do opravdu jako mezi velký legendy Sparty, a to je Forman. Proč ne? Může mít dobrý playoff a je to typ, který může překvapit právě v tom playoff. Tyhle typy můžou být rozhodující. V některých sériích. Ty ráči, tam vyskočí, v Pardubicích je to Robert Kousal, o tom se nebudem bavit. Kvalita, vzteklost a prostě ta zarputilost, jako umí taky všechno. A v Třinci je to Hudáček pro mě. Protože neměl Bůh ví jakou základní část, ale víme, co dovede, umí být neskutečně geniální. Naštat všechny, vlastně to nehrají soupeřový, úplně všechny. Celý zimák a takže pak rozhodne. To jsou ten žilící. Likvidační faul na Lukáše Sedláka si samozřejmě pamatujeme. No, tam nejde o to, on je schopný vypustit ti defenzivní souboj, on prostě třeba nepřijede, že jo? On nezúčastní se. A na druhou stranu za tři minuty ti je schopný dát dva góly, ten zápas rozhodnout. Hlavně jakýma solama, že jo? To geniální jako hráč. Loni v té sérii s Pardubicema jako asi nebyl lepší hráč. Hezky jste to sestavili, chlapci. No ještě kromě tohohle toho celého balíku zimáku, který už teďka je pořádně hutný, tak si ještě můžete užít i rozhovor se Zdeňkem Jandou o poctě pro Jaromíra Jágra v Pittsburghu, jeho vyvěšování dresu. Ukápla vám slza? No, jo. A jako já jsem byl hodně na měko, až jsem musím říct, že jsem Jandovi záviděl, že tam byl. V tom Pittsburghu. Protože jen když jsem to viděl v televizi, tak hnedka se tak jako rozněžníš a vzpomínáš si na ty devadesátky, jak to má všechno zkreslený, jak všechno bylo vonivější, barevnější, hezčí. Tak jsem vzpomínal na to, jak fakt vstáváš k tomu teletextu a koukáš, jak moc je žlutý a ukázal se nám. Je hrozně zajímavý, že ta Amerika nám v tuhle chvíli ukázala, aspoň já tak vnímám, jako velikost Jaromíra Jágra. Víš, že ti to jako připomene, co ten hráč uměl. Protože tam nikdo neřešil žádný Číny a Babiše, já nevím, co ještě, a kuřata, tyhle ty věci, protože tam řešil se jen ten hokej. Jo, a prostě pokud jde o ten hokej, tak jako lepšího hráče Česko nikdy nemělo a nikdy mít nebude. Jaromír nám vlastně psal, že jo, po tom minulém zimáku, tam měl takovou malou, řekl bych, klarifikaci toho, co jsme tam říkali.
že je pravda, když jsme tady rozebírali jeho fungování na Kladně, že on byl majitel, ale... Že já mu říkám Jaromír, to je taky jako docela vtipný. A když nám psal, tak mu můžu říkat Kristine, ne, jako, ne, že pan Jágr. Že bys mu tykal taky, já mu zásadně vykám. Jako, ne, tak... já to fakt beru tak, že jako... Já jsem se s ním nikdy neviděl, máš takže... Máš mít jako respekt, no, že ty lidi no. Jako mu tykají všichni, ale jako když mě neřek, tykej mi, proč bych mu tykal, tak mi to přijde jaký blbý teda. Ale nevím. Psal nám, že dobrý, že to poslouchal, ale že bych chtěl jako a to měl pravdu, že vlastně tam byli dva, když on hrál od toho roku 2011, když byl majitelem, tak tam byli dva jednatelé, jednak jako jeden za něj a jeden za město, takže vlastně nejde úplně tak to sakum perdum dát dohromady, že celý to jde, celý to období jde, celý to špatný období jde za Jágrem. Nebo že by vlastně on za těch 12 let se podílel celou tu dobu jako na všech těch rozhodnutích, jo, a všechno by na něm stálo. Asi tak. Děkujeme každopádně moc jako za tuhle reakci, vážíme si toho. Mikeši, ještě tvůj take na vyvěšení dresu Jaromíra Jágra. Mě ještě zaujalo a celý týden mi to vrtalo hlavou, jak jsi říkal, že v Americe ještě mají takový ty větší legendy nebo takový ty hráče, kterých si tam váží ještě možná o něco víc než Jaromíra Jágra. Myslíš si, že tohle to může být třeba jedna ta ceremonie, která přispěje k tomu, že tam docení tu jeho genialitu a to, jakým způsobem on si podmanil konec té asi možná řekněme nejzlatější éry NHL za těch posledních 30-40 let? Ty hvězdy, které oni uctívají, tak samozřejmě nejvíc uctívají svoje hráče, že jo? Takže ať je to Gretzky, který ho nespochybňujeme, tak oni mezi ty největší z největších počítají Marka Messiera, Steve Yzermana, jo, který měli takový ten ještě ten leadership, to ještě navíc, jo. Mm-hmm. Jarda byl pro ně prostě střelec, genius a tak dál, ale tady ten leadership prostě tyhle hráči měli jako pro ně větší, jo. Gordie Howe, Mr. Hockey, znova říkám 27. února. Jardo, nastup na led, překonej ho, udělejte mu obrovskou ovaci všichni, protože to je poslední milník, který překoná. Ta ceremonie byla dokonalá. Byla dokonalá v tom, že ten frajer prostě veme brusle, jde na trénink, jde na rozbruslení. Vidíš, jak k tomu přistoupili, že si všichni dali to háro. To jako... nevím, jestli měl někdo jako hezčí ten ceremoniál v podstatě, protože byl spojený s tím, že on je furt aktivní, že jo. Mm-hmm. On furt jako může prostě s nima jako v úzovkách jako, že jim stačí, jo. No ostatně on sám říkal, že nakladně mají těžší tréninky, takže si myslím, že by se to tam možná štrychnul jako ještě spíš. Víc mi se tam líbilo, taková ta jágrovsky vystrčená brada, takový to, jak jede potom. Já si myslím, že řekneš jinou část těla teda. Nevím, kam koukáš ty. Ale no ne, tak jako na to koukali ty skauti teda, jako abych jako neříkal. Zadek, jo? No jasně. Já jsem viděl to kolečko, jak tam objížděl, tak jak mával těm lidem a jak se tam jakoby usmíval, ta vystrčená brada, takový ten úsměv, který u něj fakt hrozně dlouho neviděl, protože když se na něj koukáš v extralize, tam není moc důvodu se smát. Hmm. Jo, tam to je blbý, že jo. Ale tady jsi viděl přesně tu návrat té velikosti. Jo? Taková ta jiskra v oku, myslíš? Jo. Minulý díl jsme rozebírali Jágr majitel, Jágr manažer a teď musíme říct, a přesně tam je vidět ten rozdíl Jágr hokejista. Jasně. To je prostě bůh. Jo, je to tak. A když jsi viděl ještě na té fotce Francis, Jágr Lemieux na týdny. Já jsem to psal, on byl s Crosbym v té kabině a psal jsem, že ještě Mario a je tam prostě moje jako best jako trojka ever. A pak ještě tam byl Ron Francis, ty vole, s tím já jsem drtil, když hrál v Caroline Ron Francis, tak ty vole na NHL-ku, prosím mě, ten mi hrál úplně všechny situace, protože Ron Francis byl neoddělitelný od puku. Kdyby to jo, tak věděl, víš, co pro tebe znamená. No ty vole, to mě zachránil večeru. No tak ještě jsme se pomodlili k tomu veškerenstvu na závěr dnešního zimáku. Moc krát vám děkujeme, že jste to dokoukali až do konce, moc krát děkuju i vám, kluci, že jste dneska to takhle dali dohromady pěkně i s Milošem Holaněm, no a můžete nás sledovat dál na stránkách esports.cz/podcasty ve všech podcastových aplikacích. No a taky samozřejmě na YouTube Deníku Sport. Mějte se krásně. Mějte se. Ahoj.